V našem obalu jsme se posunuli trochu dále, uháčkovali jsme několik řad, no a teď je ten nejlepší čas vyzkoušet. Máme hrnek, na který háčkujeme oblek. Vypadá to dobře. Tady se nám to hodí, ale máme tady jeden háček. Když se správně podíváte pořádně na ten hrnek, tak si všimnete jedné věci, a to, že nahoře má jinou velikost a dole vlastně také. No a co s tím? Háčkujeme stále rovně. A teď přichází na řadu můj tip hned ze začátku. Jestli si pamatujete, máme tu dva háčky. Jeden slabší a jeden silnější. Teď je čas na silnější háček. A je to právě proto, abychom zvětšili naše řetízková oka, naše Včka, naše objem našich krátkých sloupků. A tento malý zázrak, jenom tím, že v podstatě změníme o číslo nebo o dvě čísla vyšší háček, tak v podstatě zajistíme to, že se nám ta textilie bude krásně rozšiřovat. A bez toho, aniž bychom museli zasahovat do textilie samotné nějakým přidáváním, ubíráním, hezky vytvarujeme to, co potřebujeme, a to znamená přesný plášť na náš hrnek. No a jak to uděláme? No jednoduše. Dokončili jsme řadu. Do smyčky vložíme háček. Pozor, musíme pamatovat, že opět uháčkujeme na obrácení jedno řetízkové oko. Práci otočíme. Jistě jste si všimli, že mi tady chybí malý pomocník. No ale já jsem přesvědčen, že už jste na takové úrovni, že dokážete rozeznat tady tento první sloupek, do kterého vpíchnu háček. Takže prvním sloupkem bude tady toto místo. Nic neměním, nic nedělám jiného, než že háčkuji krátký sloupek, ale pozor, silnějším háčkem. Háčky jsou číslovány v určité posloupnosti. Dokonce se prodávají i jisté sady, kde ty háčky jsou přesně očíslovány tak, jak jdou za sebou, vzestupně. Takže stačí, když si jenom vezmete o číslo, které v této posloupnosti jde výš. Pokud máte pocit, že toto číslo je málo, tak stačí vzít o dvě čísla. Samozřejmě nejenom to, že háčkujeme stejný projekt, ale do toho všeho vstupuje ještě jedna věc, a to je to, že každý z nás máme jiné ruce. Každý z nás, byť tedy háčkujeme stejnou technikou, někdo bude utahovat více, někdo bude utahovat méně, a to na základě své přirozenosti. A někdy také i toho, jaké je naše duševní rozpoložení. Někdy přijdete z práce, jste naštvaní a máte pocit, že utahujeme. A někdy si dáte sklenku vína, nebo máte pohodový večer s přáteli, sednete si do křesla a zjistíte, že utahujete méně. I vlastně to všechno má na háčkování vliv. Ale věřte, že pokud změníte sílu háčku, tak se to určitě projeví. A projeví se to tím správným způsobem. Opět jsme si kousek uháčkovali a teď se podíváme na to, jestli nám pomohla výměna háčku. Vidíme, že se nám dostává takový tvar duhy, oblouček, což je správně, protože jistě poznáte, že tady se nám po stranách práce rozšiřuje, což je dobře. Pokud už máme na výšku uháčkováno tolik, že dokážeme pokrýt námi požadovanou plochu hrnečku nebo vázy, je čas, abychom naši práci ukončili. A teď se do toho pustíme. Opět jsem si nechal ke konci své poslední řady několik sloupků.
předposlední. A jistě teď již rozpoznáte Včko, poslední, do kterého uháčkuji ještě jeden sloupek. No a teď by se dalo říci, že mám hotovo. No, ale ještě tak úplně hotovo ne, protože potřebuji nějakým způsobem tuto přízi ukončit. Máte dvě možnosti. Jedna možnost je, že doháčkoval jsem poslední krátký sloupek a stačí jenom ustříhnout pracovní přízi a tím jsem hotov. Ano, samozřejmě, ještě probléknout háčkem smyčku a ta vlastně zmizí. A nebo pokud to vrátím zpět, vidíte, že všechno jde vrátit zpátky. Všechno jde vrátit zpět. Tak v případě, že byste se někde zmýlili, něco špatně uháčkovali, všechno se dá vrátit. Uháčkuji tedy svůj poslední krátký sloupek. A někdy se také dělá to, aby se mi ten poslední krátký sloupek dobře zajistil. A zvláště pokud je ta strana, na které je tento sloupek volná, nikam nepřiléhá, například třeba je to volný cíp šály, tak se pro zajištění ještě dělá jedno řetízkové oko. Pak se protáhne se pracovní příze, ta se ustříhne a tahem se pevně zatáhne. To je další způsob. Já vám ale ukážu ještě jeden při zapošití. Vrátím se tedy o krok zpátky. Mám poslední krátký sloupek, ten doháčkuji, tam se vůbec nic nemění. A teď jsem vám řekl, že mám smyčku na háčku. Tady se opět nic nemění, tu tedy vytáhnu. A nyní přichází na řadu něco, co moc lidé rádi nedělají, a to je zapošívání. Ale věřte mi, že pokud má zapošívání nějaký řád, tak vás určitě chytne. Na zapošívání vždycky si vybírám samozřejmě jehlu, která má dostatečně velké ouško na prostrčení příze. Tady mám kratší jehlu, také s velkým ouškem, tady mám delší jehlu. Myslím si, že tato bude adekvátní pro mou vybranou přízi. Klasicky mohu navléknout. Já jsem zvyklý tedy navlékat takto, to znamená mezi palec a mezi ukazováček mám koneček příze, který vsunu do jehly. Nicméně jsou materiály, které jsou choulostivé, například vlna, může tam být hedvábí, cokoliv, co se třepí, a velmi obtížně tento koneček navléknete do jehly. Tady je můj tip. Přízi ohnete a tento ohyb velice snadno vložíte do jehly. Jak jsem již říkal, hodně tak často se děje třeba u vlněných přízí, u přízí, které mají například vlas. Mám navlečeno, no a teďka potřebuji zapošít. Jistě jste zaregistrovali, že jsme se mnohokrát bavili o tvaru našeho řetízkového oka, o tvaru písmene V. Tady ho zřetelně vidíme. No a hezky zapošít konec by chtělo třeba také napodobit takové V. No a jak to udělat? No, když se podívám na toto Včko, vidím, že to je skutečně řetěz, který se napojuje, když bych takhle vzal ruce, tak se napojuje jeden na druhý. Stejného efektu dosáhneme při zapošití. Jehlu vpíchneme o něco níž do spodního sloupku, zprava doleva.
a vpíchneme zpět do poslední smyčky, kterou jsme měli na háčku. To znamená, vpíchneme sem do tohoto místa. Pokud se tak stane, tak zjistíte, a mírně malilinko utáhneme, tak zjistíte, že jsme si vytvořili další, tentokrát falešné řetízkové oko. No to je to přesně, co jsme potřebovali. Pokud tento výrobek položím na stůl, vidíte, že ušitím tohoto falešného řetízkového oka mi hezky zaoblilo kraj, začistilo. No a teď už nezbývá nic jiného, než se rozhodnout, do jakého místa zapošiji přízy. Ideální je zapošít přízy již do existujících smyček, pod nimi vést. Mohu třeba podebrat část spodního sloupku. Mohu vyjet zase třeba nahoru. A to stačí. Více dělat nemusíte. Stačí maximálně 3 místa, do kterých zapošijete. Mohu vám říci, že z vlastní zkušenosti takovéto místo se již nikdy nebude jakkoliv párat a nemůže se stát, že by se jakkoliv příze vyvlékla či jakkoliv se práce poškodila. Na řadu přijdou nůžky. A teď opět pozor. Máme tendenci stříhat samozřejmě čistě. Ale nechme malinkou vůli, nechme tam malilinkatý koneček, ne moc, stačí 1 mm a střihnout. Řeknete si asi, no proč to tam necháváme, ale pak stačí udělat prsty jenom toto, že si vezmu práci a mírně roztáhnu a ten koneček, to, co mi tam vyčuhovalo, se vlastně začlení do práce a tato práce je hezky čistá. Mám hotový výrobek, ale páni, mám tady ještě spoustu konců, které mi tady vadí, se kterými jsem nepočítal, které tady nechci. Pokud si vzpomenete, jeden jsme zaháčkovali. Tady je ta práce natolik dobře ukončena, že stačí opět vzít jenom nůžky. Můžete stříhnout najednou oba dva konce, můžete si konce rozdělit a opět nechám trochu vůli a snažím se textily od sebe trochu oddálit a mám krásné započeté čisté místo. Teď tady mám konce, které jsem nechal již při háčkování, ale ani s těmi nebude velká práce. Jistě asi nám vadí to, že neustále musíme navlékat do jehly přízy, ale i tohle jde. Jak jsem již říkal, můžeme si pomoci tím, že při zapošívání se budeme držet cestičky, která je tady někde pod těmito krátkými sloupky. Stačí jenom protáhnout. Nesmíme utáhnout moc, abychom nezničili tady tento pravý okraj. Pokud bychom zatáhli příliš, tak bychom tu textilii zdeformovali. Takže s citem. No a pak stačí jenom vzít nůžky a ustříhnout. Pokud by se nám toto zapošití nelíbilo, řekli jsme si, ale tady toto zase vypadá tak, že tady se mi dostane hodně příze, je tady nějaká struktura, to se mi nelíbí. Můžete ještě zapošívat jinak. Je to hodně podobné zapošívání tady při konci práce. To znamená, budete se snažit držet cesty
předcházejících sloupků, měnit různý směr, a jak jsem říkal, stačí tři místa. Tady mohu mírně zatáhnout, aby se mi nestala nehoda. A ustříhnu. Mírně povytáhnu. A mám zapošito. Pokud jsem zapošil všechno to, co mám, tak už mi nezbývá nic jiného, než přišít stiskací knoflíky, no a připevnit na můj hrneček. A pozor, jedno kouzlo, jeden obal už tady mám. Tady tento hotový plášť si omotám, ovinu kolem hrnku. A jak jsme si říkali na začátku, měřili jsme o něco víc. Měli jsme tam malý přídavek, řekněme asi tak 1 cm. Pár řetízkových ok navíc. Teď si vezmu na pomoc špendlíky. Voilà. A zašpendlím. Vidím, že tady toto je můj první záchytný bod. No a těch záchytných bodů budou celkem 3. Jeden nahoře, začínám aplikovat stiskací knoflíky, které mám již tady připravené, tady nahoře. Druhý potom bude tady dole, takže to bude moje druhá část. No a třetí bude tady u toho ouška. Takže to bude moje třetí místo. Výborně, opatrně sundám. Tady jsem si špendlíkem mírně naznačil, kam asi dotyčný stiskací špendlík na šiji. A teď pozor, abyste se nepopletli tak jako já, protože já jsem přišíval a přišíval jsem špatně. Ta spodní část náleží sem, to znamená v podstatě na líc našeho pláště. A ta druhá část, protože se spojí takto, tak musí být našita zrubu. Bude našita tady. No a teď nám nezbývá nic jiného, než si vzít tenkou jehlu, nit, no a začít šít. Ještě dlužno dodat, že jestli budete chtít, aby přesah směřoval, to znamená, já jsem si třeba vybral směr, že moje vrchní strana půjde zleva doprava, to znamená, tak jako to mám již tady na tomto hotovém výrobku, a v podstatě tento směr dodržuju u všech tří záchytných bodů. Můžete si zvolit opačný směr, bude-li vám připadat, že pravá strana je hezčí než ta levá, no tak prostě vezmu pravou stranu a dám ji přes tu levou. To záleží úplně na vás. Vyberte si, co je pro vás lepší. No a teď postupně naši Je to někdy choulostivé místo, jako v mém případě. Tak tady to se mi nepodařilo. Moje osobní preference je ta, že já se většinou při jakémkoliv vyšívání, šití, nešiju sice toho tolik, většinou jsou to skutečně malé drobnosti, ale vyhýbám se tvorbě uzlíků. Možná je to z lenosti, možná je to z toho, že se mi třeba ty uzlíky nelíbí, nechci, aby se mi dostali do práce. Těch důvodů může být celá řada. Takže pokud jste si všimli, že ani teď jsem neudělal uzlík, tak vy ho samozřejmě udělejte, to záleží na vás. To je vaše osobní volba.
Já ho nedělám, takže ho tady ode mě asi neuvidíte. U tohoto knoflíku se několika stehy přiší čtyři body, 1, 2, 3, 4, což je dostatečně pevné spojení. Samozřejmě existuje, a jistě vás napadne, mnoho dalších způsobů, jak spojit obě dvě strany. Toto je jeden z mála. Samozřejmě používáním hrnečku, pokud má sloužit tedy k tomu, že z něj budeme pít, tak se dá předpokládat, že se nám plášť velice brzy znečistí a přistoupíme k praní. Je dobré proto vybírat materiály, třeba například já jsem si vybral 100% bavlnu, vybírat také příjemné materiály, něco, co vám vydrží časté praní. Můžete si vybírat směsové materiály, kde je určitý podíl bavlny, určitý podíl syntetického vlákna. Déle vydrží, jsou stále v tvaru. Tak, budu mít přišitý první. A třeba, že jsem líný si udělat uzlík, tak určitě nejsem líný pořádně zapošít, protože to by se mi vymstilo a při větším namáhání by knoflík a vůbec tento úchyt vzal za své. Tak, mám svůj první bod. Paráda. No a teď mne čeká druhá část. Jak jsem již říkal, nesmíme si to poplést, musíme ho dát někde sem. Tady si pamatuji, že jsem si umístil podle označení špendlíku místo, kde se budou tyto dvě vrstvy stýkat. Tak teď jsem to neudělal moc dobře. Jsme na rubové straně. Mně tohle se někdy stává. Možná jsem si ten uzlík měl udělat, teď si asi všichni řeknete. Tak, pořádně zapošiji. Máme přichycený náš první záchytný bod. Stejně, jak jsme si říkali, učiníme druhý a třetí. Pokud se nám stane, že obal na hrnek těsně nedoléhá, nevěžte hlavu. Tato textilie je velmi pružná a zvláště tím, že jsme použili i silnější háček. Stačí mírně natáhnout a o těch pár milimetrů, které by nám případně scházely, se to dá opravit. Náš první výrobek, obal na hrnek nebo případně na vázu, květináč, je hotov. Jestli si ho budete dekorovat nebo ho necháte holý bez nějaké aplikace, záleží jenom na vás. Můžete použít dodatečnou výšivku, můžete aplikovat korálky, můžete našít nějakou aplikaci. To všechno záleží jenom na vás. Důležité je, abyste z vašeho prvního výrobku měli radost.